Vítejte na Jurském kanále, kde si povídáme o tom, jak vypadala země před miliony lety. Dnes se podíváme na vývojovou línii koní. Zvířat, které všichni dobře známe a pokud občas chodíte ven, tak je docela i šance, že jste nějakého z nich někdy viděli. Latinské jméno rodu kůně je Ecus. A kromě domácích koní a koní převalského sem spadají i osly a zebry. V tomhle videu se podíváme na to, jak se koně stali tím, kým jsou dnes. Upozorňuji, že evoluce je značně komplikovaný proces. Dnes se na něj podíváme hodně Budu tu představovat rody zvířat, která v průběhu prehistorie tvořila jakési milníky ve vývoji koní. Ovšem počítejte s tím, že realita byla složitější, řada ze zvířat na tomto seznamu nějakou dobu žila souběžně vedle sebe a jejich typické znaky se postupně objevovaly, zatímco se druhy začaly odlišovat. Nepředstavujte si prosím evoluci jako lineární proces, kdy nový druh vyhodí předchozí jako figurku v šachu. Pojďme se tedy podívat na evoluci koní. Prapředky lichokopytníků jsou patrně fenakodonti, malí až středně velcí všežravci ze Severní Ameriky a Evropy, kteří se tam začali objevovat v paleocénu před 60 miliony lety. V Severní Americe v eocénu před 55 miliony lety přichází eohypus angustidens, kterého řadíme do čeledi koňovitých. Tohle zvíře koně připomíná možná z vlaku. Na výšku měřil 30 cm, na délku půl metru a vážil zhruba 15 kg. Jednalo se tak o zvíře velikosti středně velkého psa s celkem dlouhými končetinami a pěti prsty. Eohypové se od koní lišily i stravou, jelikož hlavní složkou jejich jídelníčku bylo ovoce. Během eocénu se u prakoní především vyvíjel chrup, zvýrazňovaly se hřebeny na stoličkách, což souviselo s přechodem na rostlinou potravu. Z eohypa se tak postupně během eocénu vyčlenili rody orohypus a epihypus. Ve všech případech šlo o drobná zvířata, která nebyla větší než Eohypus. S příchodem oligocenů došlo ke klimatické změně, ústupu lesů a dominantním ekosystémem se v severní Americe staly prérie. Vyšší traviny vytvořily evoluční tlak na koně a příchod nového koně Mezohypus, který byl zhruba o 30 cm vyšší jak Eohypus a vážil až 35 kg. Mezohypové byli velice úspěšným rodem, který se rychle diversifikoval do řady druhů otevřená prostranství prérí vedla k tomu, že tito prakoně byli vyspělými běžci a stáda mezohypů byla patrně typickým rysem tehdejší krajiny. Významným rozdílem oproti předchozím rodům je, že u mezohypa došlo k redukci prstů na tři. Rod Mezohypus se dále členil a v miocénu před 24 miliony lety se objevil rod Parahypus, který byl o trochu větší a nastartoval trend redukce bočních prstů, které se již nedotýkaly země při Po něm přichází trio Merihypus, Hyparion a Pliohippus, kteří společně žili během miocénu, přičemž Hyparion zůstal až do Pleistocénu. Pro všechny platí, že byli velikostně podobní dnešním poníkům, ovšem lehčí stavení, kdy dosahovali váhy maximálně 100 kg. V době před 10 miliony lety, navíc přes ledový most mezi Amerikou a Ázií přešli Hyparioni i do Eurázie kdo z trojce Merihypus, a Pliohippus vedl do vývoje moderního koně není úplně jisté. Dodenávna byl za nositele této linie považován Pliohippus, ovšem velice pravděpodobně to tak nebude. Přímým předkem moderního koně je Dinohypus z Floridy, který se objevil zhruba před 10 miliony lety. U něj došlo již k úplné redukci bočních prstů a také k výraznému růstu, jelikož tato zvířata mohla vážit až 200 kg. No a konečně v raném pleistocénu zhruba 2,5 milionu let zpátky se objevuje první druh rodu kůň, Ecus Simplicidens, zebra americká. Došlo k rychlému rozšíření do Eurázie a diversifikaci do více než 50 známých druhů. K domestikaci koní došlo v Ázii poprvé zhruba před 3,5 tisíci lety. Pro dnešek to bude všechno, já budu rád za like a odběr na jurský kanál, zatím se můžete podívat třeba na tohle starší video o mamutech.